všechny vás nesmírně zdravím. Já razím teorii, že v jednoduchosti je krása. Moje zkušenost po 30 letech praxe je, že když vám budu povídat omáčky 20 minut, stejně si z toho budete pamatovat 2 věty. Takže na co 30-minutové omáčky, když vám jednoznačně, nekomplikovaně, konkrétně řeknu, jak to bude. Moje ano je ano, moje ne je ne. Nepotřebuju si tady na nic hrát, nepotřebuju být servilní, karty jsou nekompromisní. Jsem karmická kartářka, kde kdo tvrdí, jak karmě rozumí, kde kdo karmu popírá, kde kdo vám slibuje nemožné. Víte, není žádný pozemšťan, který by vám karmu, vaší karmu vyčistil, jestli kyvadlem, nebo rejky, nebo jakoukoliv jinou technikou. Karma je odplata, karma je náprava vašich chyb. Karma je zákon příčina následků. A co vy jste zasadili, to vy budete sklízet. Vy svými myšlenkami, emocemi, skutky, činy, postoji, vzorci chování vytváříte realitu teď a tady. A vlastně zákon příčina následků je, že včera nebo letos, co už bylo, je příčina a to, co bude, je následek. Já vím, že pro spoustu lidí je to nepochybně složité téma, ale já jsem před kamerami a jsem vidět právě proto, abych vás tady učila tvořit váš život. Víte, spoustu věštců říká, že říká pravdu a že říká i nepříjemné zprávy, ale když jsem dřív nebo i nyní občas pozoruju, co se děje, jsou to samé servilní, vtíravé, rádoby lichotivé věžby, jenže potom je skutečnost úplně jiná a vy jenom zíráte. Většina lidí chce jenom chlácholit. Většina lidí bez práce chce mít koláče, tu poslat energii, tu ji odstranit, tu změnit, ale jenom vy máte tu moc svůj osud řídit. Mám já zase tu pravdivost a neústupnost v tom, že jsem poznala i nemožné, mám tu moudrost poznání a vím, že nikdo se neuzdraví nikým zvnějšku, že vy máte být v harmonii, že vy sami musíte být v souladu sami se sebou, se svými myšlenkami a s univerzem a s okolím. Zeptejte se karet na cokoliv. Pokud dokážete s pravdivou odpovědí žít. Spousta lidí chce jenom planě utěšovat, spoustu lidí chce jenom oblbovat. Prosím, tedy potom mě nevolejte, neboť já jsem vědma, která má tu schopnost vytahovat knihu vašeho osudu. Každý z vás má nahoře tam v jiných světech knihu osudu. Napoju se na takzvanou akášickou kroniku lidstva. Je to kronika všech duší, které si kdy inkarnovaly do pozemského světa, do hmotných těl. Neboť vím, že nežijeme jenom jednou. Každý tam nahoře máte knihu vašeho osudu. Každá duše tam má zápis. Každá duše tam má napsáno, co dobrého či špatného provedla. Každá duše tam má zaznamenáno její minulost, i teď a tady. Na základě zažitého má tam vepsáno i budoucnost. Neboť říkám stále, že my jsme tvůrci našeho osudu. Někdy však nevíme, kudy kam. Někdy se ztrácíme. Jak já dobře sama to znám. Proto se využívají moudří duchovní učitelé a rádci, které již mají takové vědomosti, mají ty schopnosti, ne aby laciné, který vám nabízejí laciné řešení, kteří se skutečně nejen zabývají, není to jenom jejich profese, ale mají již věhlas.
pokud máte ve mně důvěru, pokud chcete změnit něco ve vašem životě, pokud se neumíte rozhodnout, pokud chcete skutečně se dozvědět, jaký vás čeká rok, na co se připravit, můžete volat teď a tady. Existuje spása duše. Víte, je to přesně rok, kdy jsem vás tady zdravila z televizních obrazovek a nabízela jsem pomoc potřebným. 29. prosince minulého roku se konalo takové shromáždění, takové setkání. Nabízela jsem služby pro potřebné, kteří jsou opravdu v krajní nouzi, kteří už svůj život vzdali. Měli jsme setkání tenkrát u svatého Tadeáše na náměstí Republiky. Zvala jsem lidi, kteří už nemají peníze ani sílu svůj život řešit. Tenkrát jsem očekávala tak 5-10 lidí, přišlo tam 90 lidí. Rozdávala jsem dárečky, dávala jsem svíčky, kamínek pro štěstí. Chtěla jsem, aby jsme se společně pomodlili modlitbou k svatému Tadeášovi. Víte, co se tenkrát stalo na tom náměstí? To vlastně svatý Tadeáš je poutní místo. Stáli jsme tam v tichosti, 80-90 lidí. Já jsem stála tiše a pokorně rozdávala jsem svíčky. Po 5 minutách vyšel kněz toho kostela a vykázal mě s těmi lidmi ven před bránu, před poutní místo. A já jsem hleděla tomu kněžímu do očí s takovou pokorou, s takovou láskou a říkala jsem mu: pane faráři, kolik máte lidí v kostele? On řekl 5. A já, vidíte, a já, obyčejná žena, jsem vám přivedla 90 oveček, který se pokorně chtějí učinit pokání. Sešlo se nás 80 na poutním místě, kde jsme chtěli učinit pokání. Měla jsem dobrou víru přivést lidi v poslední stádiu určité nemoci nebo lidí, kteří už to vzdávají, neví kudy kam. Chtěla jsem jim ukázat v reálu, jak učinit pokání. Chtěla jsem jim ukázat, kde se mně osobně stal 3krát zázrak. Chtěla jsem jim ukázat, jak učinit pokání, jak věřit, že Bůh nás nikdy neopouští, že my lidi opouštíme Boha. Bůh je v nás. Víte, lidi obrací svůj zrak k nebi. I známá modlitba Otče náš, jež jsi na nebesích. Ovšem poznání probuzených a vědomých je, že Otec, zdroj, stvořitel, to všechno, co nás stvořilo, není na nebi. On je všudy přítomný, vševědoucí a všemocný, tudíž nemusíte upínat své zraky nahoru. On je i dole, i nahoře, i vpravo, i vlevo, i před vámi, za vámi a hlavně ve vás samotných. A mým úkolem v této inkarnaci je, abych vám řekla, že v každém z vás je malý Bůh a v každém z vás je i démon. A že je na vás, čemu dáte energii. Že je na vás, co budete rozpoznávat. V každém z vás je božství a v každém z vás je i zlo. A spoustu ezoteriků své démony popírá, spoustu ezoteriků samotných ani neví, na jaké zlo je napojeno. Já osobně jsem černá i bílá. Já sama jsem napojená na Boží zdroj, tudíž v knize osudu poznám Boží záměr a plán. Pokud mi je to zjeveno a dostanu kompetenci, ale já sama jsem napojená i na takzvaný astrál, antisvět, svět temna. A proto velmi dobře rozeznám energie božské i démonické. Znova opakuju,
V každém z nás i v papeži samotném je démon. V každém z nás je bílá i černá. V každém z nás je láska i drobek nenávisti či strachu. Víte, ve vesmíru a v univerzu jsou pouze dvě základní energie. Láska nebo strach. Láska je to světlo, to božství. Láska je ta bílá. A pak je tam ta druhá emoce. Strach. Za strachem dosaďte cokoliv. Strach je závist. Strach je zášť. Strach je pomsta. Strach je nenávist. Strach je žárlivost. Strach je lpění. Strach je marnost. Strach je démonický, protože všechno ve vesmíru je černé i bílé, všechno ve vesmíru je yin a yang, všechno ve vesmíru, i ten znak monády určitě znáte, je propojené. Záleží jenom na vás, jak poznáte své démony, záleží jen na vás, čemu dáte ruku, co budete vzývat, do čeho budete dávat energii. Nevěřte, že nemáte mít své ego. Ego je já. A to já má cíle. Nepotlačujte svoje cíle. Stanovujte si svoje cíle. Kdo nemá cíl, tudíž nemá ego, houpe se, jak sněhová vločka. Ano, to je v pořádku, neboť já říkám, že je světský způsob žití a duchovní rozměr bytí, ale oboje má být v souladu, v harmonii. Nic nepotlačujte, ani ego, ani emoce. Tvořte. Jste svobodní. Jste svobodní. Vaše cesta životem je vaše cesta a jenom vaše. Každý jste neopakovatelný, jedinečný, výjimečný, originální. A tak je jedinečná, originální i vaše kniha osudu. Osud je součástí vaší karmy. Karma je zákon příčin a následků. Ještě jste nikdy neslyšeli slovo karma? Karma není osud tak, jak vám jiní rádoby ezoterici říkají. Karma je největší, nejsilnější energie ve vesmíru. Karma je nejzákladnější princip. Karma je náprava vašich chyb, náprava omylů, náprava toho, jak jste vytvářeli zlo. Karma je dobrá i špatná. Karma jsou zločiny, chyby, omyly a přečiny z minulých životů. Karma je náprava chyb vašich rodičů, bohužel, a karma je z tohoto života. Tak, jak jste zasadili, tak boží mlýny pomelou. Proto je osud součástí vaší karmy. Osud tvoříte činy, skutky a existuje i dobrá karma, neboli dharma, a to jsou dary a odměny z nebe, přímo od stvořitele. Upozorňuji, že od 9. ledna už budu vysílat jenom v poledne každý pátek a nebudu už mít noční vysílání. Když jsem sledovala zpravodajství předevčírem a statistiky, bylo vlastně statisticky prokázáno, že 15 až 20% populace bere dlouhodobě nebo krátkodobě antidepresiva, anxiolytika, to jsou léky proti úzkosti a fobiím, a vůbec podpůrné léky proti vlastně úzkostem, strachům, smutku a depresí. To je velmi alarmující stav, neboť vy chcete být šťastný, spokojený, psychicky odolný, ale to, že budete dlouhodobě brát antidepresiva, to je jenom mámení, to je jenom potlačování emocí.
A já vám teď ze vší vážností říkám, že pokud budete antidepresiva, nejsou o ničem jiném, než že potlačují, chemicky potlačují vaše vědomí a vaší duši a vaše emoce. Vy si neskutečně tím škodíte, protože duše strádá, je smutná, ale existuje způsob, jak tu duši uzdravit. Rozhodně to nejsou tedy léky. Něco jiného je pro lidi, kteří zažili náhlé trauma, jako je úmrtí blízkého člověka, ale jinak lidi, vzpamatujte se, začněte opravdu jinak. Mnoho lidí neumí ani definovat svůj problém. Řekne, mně se nedaří, smůla se mi lepí na paty. Ovšem, nic ve vesmíru není náhoda. Omyly a náhody, úrazy, nehody, nemoci, utrpení, dramata, tragédie nejsou náhody. Vše to je nerozpoznaný zákon příčin a následků. Jak zasadíte, tak sklidíte. Jak jste do lesa volali, tak se z lesa bude ozývat. Jste si jistý, že jste volali správně? Jste si jistý, že jste na správné cestě? Z největšího utrpení může povstat největší vítězství. Z největší tragédie může, jako mně se to stalo, povstat probuzení, osvícení, poznání Boha. Víte, já říkám, že zdravá, šťastná, bohatá, milovaná, krásná žena nemůže dojít k Bohu, protože nemá důvod vůbec slyšet slovo stvořitel, víra, božství, zázrak, naděje. Nemá ten důvod. Věřte mi, že každý z vás, kdo zažil utrpení, svízel, drama, tragédii, nemoc a bolest, že vše toto vás vede, abyste se začali zajímat o stvoření, o duši, o pokrok, o lásku. To vás vede k Bohu. A když řeknu já, vaše ený Bůh, neznamená to Bibli, kostel, náboženství, církev svatou neznamená. Každé náboženství je myšlenkové vězení. Každé náboženství je opět jenom takový úsek, jak se jim to líbí. Ne, existuje jenom jeden stvořitel, jenom jeden zdroj, jenom všechno to, co se rozhodlo nás stvořit, to, co nás převyšuje. To je můj úkol v této inkarnaci, abych vám řekla, pracujte na svých životech, na své cestě, dejte si pozor před všemi dogmaty, před všemi fanatiky, ezoteriky, církví. Věřte hlavně sobě a věřte, když ne vůbec ničemu, věřte, že existuje síla, existuje ta pradávná síla, to všechno, co nás stvořilo, ten zdroj, ten prvopočátek. A tak my jsme, každý z nás, každá duše, každý člověk, částečka, eontina, částice toho zdroje. A my chceme zažívat a poznávat a hledáme cestu domů. Vše tady v pozemské pouti je tak relativní. Vše tady je jenom pomíjivé, ale naše duše je věčná, já už to vím. A víte to i vy? Jsem neskonale šťastná, naplňuje mě to, uspokojuje mě to.
Děkuji denně Bohu za to, i přes ty tragédie, přes to utrpení, přes to nemoci, přes to strádání, přes tisíce a tisíce slz, proplakaných nocí, které mám za sebou. Děkuji Bohu za to, protože bych nikdy nedošla k poznání, k moudrosti a k vědění. Nikdy bych tady nemohla tak sedět a nikdy bych vám nemohla říct, jak krásní jste lidi, abyste hledali božství, abyste hledali cesty a možnosti, abyste nestráceli víru. Každá informace přichází v pravý čas. Vědět věci dříve, než byste byli schopni je pochopit, nepřináší užitek. Spoustu lidí si myslí, že někdo nám patří, manžel, matka, otec, děti. O, nikoliv. Nikdo nám nepatří, nic nám nepatří. Narodili jsme se bez majetku, bez ničeho. Jenom naše duše jako energie se inkarnovala do hmotného těla, bez všeho. Nic nám tady nenáleží, jenom naše mysl, naše emoce, naše duše a naše vědomí. My jsme se sem inkarnovali, aby jsme přišli poznávat a tvořit. Ne, aby jsme se někoho drželi, že nám patří, že je to moje, že je to naše. To je velký omyl, velká chyba. Začněte se zajímat o to, že vy jste jenom energie, manžel je jenom energie, v prach jsme a v prach zase budeme. Že tady máme poznávat, radovat se z maličkostí, z toho, že zpívají ptáci, že vychází slunce, že je další boží den a že jsme všichni jenom energie a že duše je věčná. A samozřejmě čas není nekonečný, jako není nekonečný 365 dní v roce. Všechno je dané, všechno ve vesmíru má řád, má pravidla, má svoje principy. Kdo nechápe principy, tak nemůže tvořit svůj život. Přátelé, loučím se s vámi. Mějte krásný, požehnaný zbytek dne. Nashledanou.